republiky ve věcech personálních číslo 2 ze dne 24. dubna 2012. Na návrh vlády České republiky se dnem 8. května 2012 jmenuje do hodnosti generálporučíka zástupce náčelníka generálního štábu, náčelník štábu, generálmajor Petr Pavel. Na návrh vlády České republiky se dnem 8. května 2012 jmenuje do hodnosti generálmajora ředitel sekce podpory Mezinárodního vojenského štábu velitelství NATO Brusel, brigádní generál Jaroslav Kocián. Na návrh vlády České republiky se dne 8. května 2012 zařazuje do hodnostního sboru generálu a jmenuje do hodnosti brigádního generála ředitel sekce plánování sil ministerstva obrany plukovník František Míčánek. Rozkaz podepsal prezident republiky Václav Klaus. Věřím, že vy své úkoly v těchto nových hodnostech budete zvládat úspěšně jak v armádě České republiky, tak ve vězeňské službě. Při této příležitosti vždycky opakuju, že jmenování generálu je jediná příležitost, kdy při jmenování na Bruselském radě si ty jmenování sebou dalo manželky. Takže milé dámy, to je unikátní situace. Nikoho jiného tady nejmenujeme s manželkama, takže vám přeji, aby jsem vašim manželům práce dařil a žil s nimi také. Děkuji. Je to pro nás nejen výjimečným oceněním práce pro naše složky a pro naši zemi, ale zároveň i velkým závazkem do budoucí. Dovolte mi, abych se připojil k tomu, co už zaznělo. Žijeme v době, která není lehká, nicméně je to doba, která, jak jsem pevně přesvědčen, jak nyní, tak i v budoucnosti armádu potřebuje a bude potřebovat. A vy jste mimo jiné byli navrženi do těchto funkcí mnou, vládou, ale taky generálním štábem právě proto, že jsme pevně přesvědčeni, že jste připraveni na tu výzvu doby odpovědět tak, aby naše ozbrojené síly byly i v budoucnosti schopny plnit veškeré své ústavní povinnosti a spojenecké závazky se ctí a řádně.